Třetí koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu se odehrával v kostele svatého Jakuba v Lednici. Na svátek svatého Václava došlo ke spojení staré a nové hudby. Český vokální soubor Kapela Mariana a belgické smyčcové těleso Huivard String Trio představilo díla například slovinského renesančního skladatele. Kdy vznikl váš ansábl a na jaké skladby se zaměřujete? Náš ansábl vznikl v roce 2008 a jsme jedni z mála, kteří se zabývají nebo věnují interpretaci pozdně středověké, renesanční a raně barokní vokální hudby. Jaké skladby dnes zazněly? Dnešní program je tak specifický tím, že jsme udělali průřez celou evropskou epochou od gregoriánského chorálu až po soudobou hudbu Martina Smolky. Mě by velmi zajímalo, jakým jazykem zpíváte, nebo jaký to byl vlastně jazyk? Je to také dáno tímto zaměřením, že jsme opravdu vzali z každé epochy, z každé země a dneska opravdu to byla mozaika jazyků. Začali jsme latinou, pak tam přišla francouzština, potom francouzská latina, potom německá latina a skončili jsme italskou latinou společně s českým jazykem ve skladbě Martina Smolky, Maria je. Jak hodnotíte spolupráci s belgickým triem? Už jste spolu někdy spolupracovali? Ano, není to poprvé. Já znám velice dobře čelistu a primáše tria, Petra Stase. On je sám zpěvák a zpěvák renesanční hudby. A už jsme s nima jednou spolupracovali opět se skladbami Arvo Pärta. A tentokrát jsme si řekli, že musíme udělat projekt, kde se opravdu propojíme nejenom v té soudobé hudbě, ale že nás podpoří a provedou i tou starší hudbou a tím vznikne to vzácné propojení starého a nového, což je název tohoto programu Medianova. Koncert se konal pod záštitou Mendelovy zahradnické fakulty v Lednici. Byl také věnován 200. výročí narození zakladatele genetiky Gregora Johanna Mendela. Mendel byl duchovně založeným člověkem a i tento koncert měl jako jeden z mála duchovní dramaturgii. Jak se líbil koncert hostům z Belgie, tak na to jsme se zeptali primáše smyčcového tria pana Petra Stase. And how did you enjoy today's concert? Very much. It's the second concert in a row. So after this we go to Brussels and Leuven and also to Bologna, but this fantastic castle is a wonderful place to perform. Yeah. Jak jste si užili dnešní koncert? Užili jsme si jej velmi. Je to druhý koncert v pořadí. Nyní jedeme do Bruselu a Bolonie. Tento krásný kostel je úžasné místo pro představení. V České republice jste poprvé, už jsem zde předtím byl s triem na festivalu Concentu z Moravie a ještě před 5 až 6 lety jsme hráli 7 koncertů zde blízko. Je to fantastické se sem vrátit. Vždycky se zde cítím, jako bych byl na dovolené. Poslední otázka, spolupráce s a kapela souborem je pro vás běžná nebo je to nová zkušenost? Pro mě to není nová zkušenost, protože jsem také zpěvák, mám takové dvojí zaměření. Znám spoustu fantastických vokálních skupin, znám Vojtěcha z kapela Mariana spoustu let a čas od času děláme programy společně. A toto je výsledek dlouholetého přátelství. And like this, the idea to make a program together came very natural one day. So this is the result of a long friendship we already have. A jaká jiná skladba by měla na svátek svatého Václava zaznít na závěr společného koncertu než svatováclavský chorál? Svatý Václav.